Zdravím vás, lidičky. Já se teď nacházím na zahradě našeho domu, kde provádím činnost, která je sice nahony vzdálená tomu, čemu se normálně věnuji, a tím je operní zpěv. Ale myslím si, že v současné době tato činnost může být užitečná. Jsme v době, kterou jsme jako lidstvo dlouhou dobu nezažili. Je to výzva, je to zkouška pro nás, pro všechny, a proto si myslím, že i my všichni můžeme nějakým způsobem pomoci. A je to úplně jedno jak, třeba nezištně pořezáním dřeva pro starší nemohoucí sousedy, kteří ho potřebují v boji s nekončící zimou, anebo jenom prostým nákupem věcí, denní potřeby, které nutně potřebují. Je úplně jedno, jakým způsobem můžeme my všichni pomoci. Vězte ale, že společně to dokážeme. Myslete na nás, jako my myslíme na vás. A hlavně nezapomeňte, svoji roušku mějte vždy a všude při sobě.